Co jsi přivezl ze studií v zahraničí? Vyzkoušel jsem si trošku jiný způsob studia, spoustu nových vědomostí a navrch jsem přidal 30 kreditů. Studium na Erasmu. My se vám budeme snažit nastínit nějak naši zkušenost. Můžeme začít vlastně vybíráním předmětů. Než jsme odjeli z Česka, tak jsme si vybrali předměty, které budeme chtít v zahraničí studovat. Šli jsme se na webových stránkách dané univerzity a vybrali jsme si to vlastně v tom oboru, který studujeme i v Česku, aby to bylo pak zpětně uznatelný. A bylo to asi to nejtěžší na celém odjezdu, což znamená najít si, zorientovat se na těch stránkách, najít si ty předměty, které tam opravdu budou vyučovány. A pak už vám nezbývá nic jiného, než doufat, že si ty předměty, které jste si vybrali, taky odstudujete. Samozřejmě může nastat situace, kdy budete daný předmět chtít změnit nebo nebude třeba vyučován. Pro tyhle případy tak jsou tam první dva týdny nebo nějaký čas na to, abyste si mohli ty předměty na začátku změnit případně. Na počátku každého Erasmu je nějaký čas na změnu předmětu. U nás to bylo tak, že jsme vlastně dva týdny chodili po různých předmětech, veškerý, který byly na univerzitě vyučovaný, a na konci těch dvou týdnů jsme si zvolili finální rozvrh a i podle rozvrhu jsme si mohli zvolit, jestli to můžeme všechno studovat nebo ne. Pokud budete chtít zahraničí studovat státnicové předměty, tak je určitě důležité si to dopředu domluvit. Poručujem, než vůbec odjedete do zahraničí, potkat se s garantem daného předmětu, sdělit mu, že teda chcete jeho předmět studovat v zahraničí, ukázat mu syllabus ze zahraniční univerzity, jestli se shoduje s naším syllabem, a vlastně celý tohle si dohodnout vůbec, než odjedete. Z naší zkušenosti vám můžeme doporučit kurzy španělštiny nebo podle toho, kam pojedete, které začínají před začátkem semestru. Můžete to nazývat nějakým způsobem jako intenzivní kurz daného jazyku. A hrozně to doporučujeme, my jsme se toho zúčastnili a vlastně máte určitý náskok před zbylými erasmákama, který dorazí až na samotný semestr. Nějakým způsobem se v té zemi aklimatizujete a máte prostě náskok. Pokud budete si vybírat ty předměty, tak je určitě dobré, aby korespondovaly nějak s vaším oborem. U nás třeba bylo možnosti zvolit předmět, který byl surfování, ale dejte si pozor na tyhle lákavé předměty, protože vypadají jednoduše. Ale potom, až se vrátíte do Česka, tak se může stát, že vám ty kredity vůbec neuznají, protože to vůbec nemá nic společného s vaším oborem studia. Pokud se takhle o těch mimooborových předmětech, tak v případě jazyku, tak ten byste měli studovat tady na univerzitě. Nebo je vám asi nejspíš uznán. Počítejte s tím, že vždycky jazykové předměty se uznává jenom za jazykové. Když se bavíme vlastně o těch předmětech, tak každý předmět má své kredity. Měli byste z zahraničí teda přivést 30 kreditů, což znamená 5-6 předmětů, záleží, jak je ten daný předmět ohodnocený kreditově. Můžete si zapsat klidně i víc předmětů, pokud na to daná univerzita dovolí, ale v Česku požadou 30 kreditů přivést. Když se pak přesuneme do zkouškového, tak určitě každýho bude zajímat, jak je náročný zkouškový zahraničí, že jo? Tak z naší zkušenosti, než jsme vůbec odjeli do Španělska, tak se říkalo, že ve Španělsku je to celkem zadarmo, nebo není to zase tak složitý ty zkoušky. Dle naší zkušenosti nebylo to úplně takhle, museli jsme chodit do školy, normálně jsme studovali a museli jsme tomu něco určitě dát, nebylo to zadarmo. Ale když jsme se na to nevyprdli úplně, tak se to dalo zvládnout. V čem může nastat situace, že nějaký daný předmět nezvládnete? Tak to je asi největší strašák, že když nezvládnete předměty, tak teoreticky můžete vracet stipendium. Tahle možnost tady určitě je, ale co jsme se ptali, tak se to týká například 2 až 3 studentů ze 150, kteří ročně vyjedou, a není to nic, co by bylo běžného. Takže určitě je to na individuální domluvě potom, ale ne, že by se to stávalo každému, skoro nikomu. Uznávání předmětů se zabývá proděkan pro mezinárodní vztahy a s ním pak následně budete všechno uznávání řešit. Pokud by se stalo, že daný předmět nezvládnete, je určitě dobré si nechat potvrdit, že jste daný předmět absolvovali nebo že jste absolvovali vůbec jeho zkoušku. Pokud třeba my jsme se necítili, že nějaký předmět zvládneme, tak jsme si nechali, není to žádný standardní formulář, ale který si vytvoříte, že jste absolvovali ten předmět, necháte si ho podepsat od vyučujícího a dobrý je tam taky mít razítko od školy podepsané.
a tím máte nějaký způsob, můžete pak si to nechat douznat. Je to, určitě vám to pomůže, kdybyste ten předmět nesplnili. Tak přejeme vám hodně štěstí při výběru předmětu. Čau.